přes Speedoflaj, Horská dráha. S Ondrou Krejčů, mimořádně jsem na to šel s Ondrou. Čau všichni, děkuju Kermisovi, že mě na to vzal, i když se tady s vás nemusí, a to je. Neříkej. To ví všichni stejně. Takže pozor, pojedeme, držíme se. To je celý, konečná. Dopojedeme nakonec. Tak to je dobrý. Toto jsem chtěl, aby se na tady to šel, no tady ta Horská to možná bude bavit, no. Uvidíme, až se to rozjede. Tak tohle je hodně dobrý, lidi. Jen nezvedej ruce, protože chvilkama nandáme, pak jsou tyče, tak ať ti to neurazí ty ruce. Tohle je dobrý. A jaký máme tady nějaký sešupy? To jsou taky malý odtrky. To byl jeden a teď je takovýhle druhý ještě bude. Proč to nejde na max ty sešupy? Jsem to nečekal, podle toho zvuku to znělo jako nějaký starý krasítko, ale hned, jak jsme popojeli, jak jsem si říkal, to bude něco velkýho, a taky se bylo. Takže moje hodnocení, jak už jsem říkal, na konci jízdy 85%. Paráda. Odebírejte Czech Kermis TV. Ještě jednou. Odebírejte Czech Kermis TV, to dobrý kanál. Jdu na to kliknout. Let's go hunt, do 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 do, let's go hunt, do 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 do, let's go